Vy jste chtěli vidět, co dělám, tak páchám se ve vraždu, protože mi nezbývá, než se vám omluvit, protože mi slíbený termín 8.12. nestihnem. Prostě, jak se říká u nás v Ostravě, sešly se věci a se stříhačem nám onemocnili děti. Počítač se nám pokazil, vypnul úplně. A než jsme to všechno nahodili, tak jsme zjistili, že to prostě nestihneme. Nestihneme to udělat tak, jak bychom chtěli za nás vždycky odevzdávat věci, a to je 100% špičkově a správně. Jak můžete vidět, všichni na tom makají. Tady se pořád ještě dostříhává, tamhle se barví. Ale ať se snažíme sebe víc, tak to prostě nevypadá, že bychom to mohli do zítra stihnout. Takže nás prosím omluvte. Budeme se snažit to video stihnout a uveřejnit ve špičkové kvalitě 12.12. symbolicky, bude to tuto neděli. Takže se mějte krásně, se ještě jednou omlouváme a držte nám palce.